Tak a stupně vítězů. Místo třetí s časem 20:21 Albrechtičky. Místo druhé s časem 18:75 Bernatice. A vítězem v kategorii mladších žáků se stává Hůřka s časem 16:83. Nalevejte. Jsi dovolil hodně, že? To je drahé. Určitě. Tak to byla kategorie mladších žáků a teďka starší žáci. 8. místo, bohužel neklasifikování Bernatice. Sáry, ukaž mi ho! Perfektní. Vysoká 7. místo.